Xiaomi Mi A3 přichází na trh jako třetí generace Xiaomi telefonů v programu Android One. Tyto smartfony se od svých bratranců odlišují především verzí operačního systému. Místo nadstavby od výrobce, jako je MIUI od Xiaomi, běží na takzvaném čistém Androidu, to v praxi znamená, že jsou rychlejší a svižnější než jiné telefony v podobné cenové kategorii, ale často jsou také očištěny o nějaké funkce, jako třeba nativní nahrávání obrazovky nebo o nějaké předinstalované aplikace. Čistý Android se také dříve aktualizuje na nové verze. Já osobně vždy preferuji čistý Android, a to hlavně díky jednoduchému a intuitivnímu designu, který přichází přímo od Google. Předchozí Ačka od Xiaomi tak byly jedny z mých nejoblíbenějších telefonů, které jsem s oblibou doporučoval přátelům, když se mě ptali, co si mají pořídit za smartphone. Doporučil bych ale stejně tak i nejnovějšího člena rodiny Xiaomi Mi A3? Tak se na něj podíváme. Už na první pohled si potvrzujeme, že doba, kdy jsme museli za hezký telefon platit velké peníze, je dávno pryč. Mi A3 potěší velmi příjemným a prémiovým zpracováním, kde převažuje tvrzené sklo rámované hliníkem. Na vnějšku telefonu potěší infračervený port, který je hned vedle 3,5 mm jacku na sluchátka. Na druhé straně od pevných tlačítek se nám zase odkryje sdílený slot, do kterého můžete vložit buďto dvě SIM karty, anebo jednu SIMku a jednu paměťovou microSD kartu. Všechny povrchy jsou lesklé, i tak se ale telefon překvapivě příjemně drží i bez přibaleného krytu. Ten potěší nejen přesným zarovnáním s fotoaparáty telefonu, ale i neobvyklou krytkou na USB-C konektor. Taková krytka jako by naznačovala, že nebudeme muset telefon nějak často nabíjet. A opravdu. Se svou obrovskou kapacitou 4030 mAh a rychlo nabíjením se na drátu moc dlouho zdržovat nebudete. K tomu pomáhá i 6-palcový AMOLED display s lehce nižším rozlišením HD+, které má určitě svůj podíl na tom, že vám telefon vydrží klidně dva nebo i 3 dny. Pod displejem se nám také schovává optická čtečka otisků prstů, která zatím není tak rychlá jako u předchozích generací, ale za to lze třeba použít i v případě, že telefon leží na stole. To vše pohání Snapdragon 665 a 4 GB paměti RAM, vhodné specifikace pro střední cenovou kategorii. A jak je to s fotoaparátem? Máme to jako u nejnovějších vlajkových lodí tři zadní senzory a jeden přední. Jedná se o konfiguraci ultraširokého a standardního ohniska, což je vždy skvělá volba. Třetí senzor pak slouží k odhadování hloubky scény při focení portrétu s rozmazaným pozadím. S ohledem na cenovou kategorii jsou fotografie slušné. Selfie kamera pak nabízí nečekaně vysoké rozlišení 32 megapixelů a telefon dokonce zvládne i 4K video. Kolem a kolem jde pak o velmi zajímavý balíček, který přináší svému uživateli mnoho volnosti. Ať už jde o velkou kapacitu baterie, jack na sluchátka nebo právě čistý Android, důležité je, že tento telefon vás nijak nesvazuje. Nenutí vás do bezdrátového řešení, neomezuje vás na vnitřní paměť a nevnucuje vám žádné nechtěné aplikace. Ne každý má zájem utrácet za telefon velké peníze a ne každý vítá upravený systém MIUI. Určitě se mezi vámi najde někdo, kdo ocení vzácný čistý Android za dostupnou cenu. Někdo, kdo upřednostňuje moderní funkce a možnost volby před 100% praktičností. A právě pro vás je Xiaomi Mi A3. Dámy a pánové, opět jste měli šanci se podívat na moje produktový video o Xiaomi Mi A3 a to si teďka doplníme opět velmi upřímnou recenzí a mýma skutečnýma dojmama z tohle nového telefonu. Hnedka za začátku vám povím, že tohle je první telefon ze všech, který jsem recenzoval, čili Pocophone, Mi 8, Mi 9, Mi 9T a Mi Mix 3, který nevzbudil moje natření tak úplně, jak jsem čekal. To asi ze dvou důvodů. První důvod je ten, že, jak už jsem říkal v recenzi, tak předchozí Ačka Xiaomi Mi A1 a Xiaomi Mi A2 mi přišly jako skvělý telefony, hlavně teda první, Xiaomi Mi A1 byl super, spousta mých kamarádů a členů rodiny ho má a jsou z něj jako opravdu nadšený, on den ho do nedávna používal taky a určitě jako bude se mnou souhlasit, že to je skvělý telefon a Xiaomi Mi A3 podle mě trošku vybočuje z té normy, kterou nasadili jeho předchůdci. A je to všechno vlastně kvůli jedné jediné věci. Tento telefon je v mnoha ohledech skvělý, má 3,5 mm jack, má ten dual slot na Simku, kam už teda paměťovou kartu, takže rozšířitelná paměť, má výborně v obrovskou baterii, je krásný, je kompaktní, fotí na svoji cenovou kategorii dobře, ale má jeden problém, jeden jediný. A to je to, že se výrobci rozhodli, nebo kdo tenhle telefon designoval, tak se rozhodl, že tam dá optickou čtečku otisků. Optická čtečka otisků, ne nadarmo, je dneska featureou funkcí těch nejdražších a nejluxusnějších telefonů. A na jednu stranu je hrozně super, že vidíme optickou čtečku otisku v takovémhle levném telefonu, který je jako dostupný úplně pro každýho. Ale přináší to sebou docela velkou oběť. A to obětí je displej tohohle telefonu. Je to sice AMOLED, což je skvělý. Já mám hrozně rád AMOLEDový displeje, protože mají hlubší černu než LCDčka a černý pixely taky nevyužívají žádnou, žádnou elektřinu, žádnou power toho telefonu, což znamená, že ve výsledku můžete jako uspořit hodně, hodně, hodně energie. A celkově jde o modernější technologie a myslím si, že do budoucna všechny telefony budou AMOLED a na LCDčka se úplně zapomene, pokud samozřejmě nepřijde zase nějaká lepší technologie. Ale ale to jediný největší ale tohohle telefonu je, že je to prostě telefon v roce 2019, který má rozlišení HD. Což znamená, že takhle na tenhle rozměr šířka má jenom 720 pixelů. A teď už je to hodně o subjektivitě. Já osobně musím říct, že 720 pixelů na šířku nezvládám u takhle velkého telefonu, který má uhlopříčku, myslím, 6 nebo dokonce přes 6 palců. Měl jsem telefony, třeba před pěti lety jsem měl Nexus 4, která měla 720p display, ale bylo to na uhlopříčce 4,7. Samozřejmě byl to jiný poměr stran, tady to je trošku jako roztáhnutý do té vejšky, jak je to dneska moderní, ale i tak si myslím, že to PPI neboli pixels per inch, jako pixely na palec, byly, byly jako větší tam. I když můžeme si tady udělat možná pro nějakých známých telefonů, jako Samsung Galaxy S, 3 myslím, měl 720p, a porovnání PPI s tímhle s tím telefonem. To, to si udělám research a tak, takhle vám to tady někde ukážu. Každopádně ty pixely opravdu mým subjektivním okem jako jsou vidět. Já jsem sice člověk, který je vytrénovaný z těho editování videa a z toho, že prostě všude hledám největší ostrost a furt stojím někde za kamerou a tak. Takže já mám jako mnohem větší citlivost na tyhle věci, jestli je něco ostrý, jestli je něco rozpixlovaný, jestli je něco jako smooth, anebo jestli to jsou prostě hrany, které jsou rozkostičkované, Tak si myslím, že jako jsem na tohle přecitlivělej možná i a třeba jsem ukazoval, to je zajímavý, tahle telefon svýmu tátovi vedle svojí mí osmičky a říkám, jako, co si myslíš, že je ostřejší, Neviděl žádný rozdíl, samozřejmě, že jo. A říkám, a vadí ti tady to z těch rozích? Třeba to je to, co mě vadí taky hodně na tomhle displeji. Ukážeme si to takhle zase na kameru. Můžete vidět, že v těch rozích ty ikonky jsou hrozně jako nahňácený do rohu, jo. Je to tam prostě ten, ten růžek je úplně prostě. Vidíte to, jo, že prostě ty hodiny se skoro dotýkají toho rohu. A to mě jako musím říct, je to fakt velká maličkost, ale mě osobně to hodně štve možná vás, vás, to štvát nebude, mě to štve. A proto doporučil bych vám s tímhle s tím telefonem, než si ho budete chtít koupit, a rozhodně ho doporučil koupit lidem, který tohle štvát fakt nebude, a myslím si, že vás bude hodně, myslím si, že je spíš menší skupina nás, který jsou fakt hnidopiši na tyhle věci a hledají prostě takovýhle chybičky u telefonu za 5 za 6 tisíc. Ale... Běžte si tenhle telefon zkrátka vyzkoušet někam do shopu, kde bude vystavený, předtím než si ho koupíte. A zaměřte se na dvě věci. Koukněte se na malé ikonky, koukněte se na text, nějaký text v nějaké aplikaci nebo třeba v notifikacích a koukněte se na nějaký video nebo na nějaký fotky a vyzkoušejte si s ním vyfotit selfiečko a celou dobu se zaměřujte na to, jestli ten display je dostatečně ostrý a jestli jako vidíte nějaký rozdíl mezi jakýmkoliv jiným dnešním telefonem, který má rozlišení prostě Full HD a má na tu šířku zkrátka 1080 pixelů a nejenom 720, jako je tohle. Pokud vás to potom štvát nebude, je to pro vás podle mě super telefon a pokud vás nebudou štvát ty notifikace, jak jsou nahňácený v tom, v tom růžku nahoře. Zaoblený rohy, proti nim nic nemám, ale tady jsou zaoblený tak jako podle mě dost nešťastně. No a pak je tu samozřejmě noč, který já už taky moc nemám rád, i když kapka je samozřejmě pořád o dost lepší než velký noč, který mám třeba na mý osmičce. Tak a rychle si ještě schrneme tu druhou věc, která je obětí toho, že tady v tom telefonu chtěli mít čtečku otisku prstu, a to je to, že ta čtečka jednoduše, podle mě, na moje standardy, je prostě pomalá. Opět jsem to ukazoval tátovi a táta říkal, to si děláš jako srandu, to je tak hrozně neznatelný rozdíl. A já říkám, táto, když ten telefon odemykáš 800krát denně a je tam prostě 150-200 milisekund navíc. Tak jako pro mě to rozdíl je, pro někoho to rozdíl být nemusí, jo. Tři, dva, jedna, teď. Můžete vidět, že ta animace jako není nejrychlejší. Myslím si, že by se možná v nastavení developerských ta samotná animace dala jako uh, zkrátit. Ale zkrátka ta čtečka působí na mě pomalu. Působí na mě pomalu a pro mě je to třeba zase nepřijatelná věc. Pokud je to pro vás v pohodě a říkáte si, co to on vaku jako říká, 200 milisekundy to není zaznamenatelný lidským mozkem. Tak v tom případě úplně super a telefon je pro vás, protože výdrž baterie je skvělá, fotí dobře, jak už jsem říkal, čistý Android. Ano, jdeme se rozpovídat o čistém Androidu. Jsem hrozně rád, že se pořád dělají Android One zařízení, protože já hrozně holdu čistému Androidu. Za pár dní mi vyjde Pixel 4, já si ho pravděpodobně budu kupovat, ještě nechci úplně říkat, pokud review budou hrozný, tak ne a mám ten systém rád, mám, mám rád, jak je to prostě svižný, jak je to pokrokový, jak je to jednoduchý a já prostě hrozně mám rád i design language Google, jsem hodně člověk, který se na to potrpí, takže takovýmhle zařízením hodně jako fandím a je pro mě Trošičku škoda, že vyšla letos jenom takhle jedna Mi A3. Minulý rok to bylo ještě Lite, který bylo paradoxně o jako něco lepší, si myslím, v poměru cena výkon, než, než ta hlavní Mi A2. Tak Mi A2 light podle mě byla lepší. A je mi trošku líto, že nedělají uh, Xiaomi, nebo Huawei, nebo kdokoliv jiný, že nedělají prémiový, jako opravdu high-endový telefony s čistým Androidem. Myslím si, že by to bylo jako docela populární mezi jako takovými geekama a takhle. Ale co je zajímavé, mám jako informace interní od Xiaomi, že ty Mi ať už je to jednička, dvojka nebo trojka, pro mě jedny z nejlepších telefonů prostě, jako hlavně ta jednička, že nemá jako kdo ví jaký prodeje, že na to ty lidi tak jako kašlou a že normální zákazníci se zaměřují fakt spíš jako na takovýto Redmi Note 7 a takhle, je to líp marketovaný samozřejmě a, a funguje to líp a proto možná nejde tolik developmentu a tolik myšlenky do těchto áčkových telefonů, protože prostě zkrátka jsou to takový extra, extra zařízení, který podle mě ale si zaslouží více pozornosti takže jo, čistý Android podle mě skvělá věc, tady na tom funguje, ten telefon je rychlej, svěžnej, nemůžu si stěžovat. Naproti tomu třeba, když otevřete aplikaci fotoaparátu, tak vás jako nečeká čistý Android, čeká vás prostě klasický MIUI šalmácký foták, což si myslím, že trošku tomu, jak bych to řekl, tomu zážitku z čistého Androidu jako může ublížit, ale jinak Jinak je to paráda, Google Assistant hezky zabudovaný, je tam i ten pixelácký launcher, že když slajdnete doleva, tak tam máte rovnou jako ten, ten, Google, to jsem vám ukazoval i ve videu a ukážu vám to i tady, že prostě hup a jedete, jo a je to, je to paráda podle mě. Takže telefon, ještě abych to schrnul, není vůbec špatný, ale záleží na tom, kdo jste. Pro mě to telefon jako rozhodně není a je to jediný telefon, který jsem recenzoval, který jsem nezvládl opravdu během těch třeba měsíce, co jsem ho měl, že jsem ho dělal dlouho do recenzi, tak jsem ho nezvádl jako opravdu používat jako svůj daily driver. Prostě jsem si do něho zkusil dát simku a na konci prvního dne jsem ji musel dát pryč, protože mě fakt štvalo nejvíc asi ta rychlost toho fingerprintu. Jako, jak pomalu se to odemykalo. Takže určitě si to vyzkoušejte tenhle telefon, než si ho koupíte. Protože rozlišení 720p spoustu lidí může v roce 2019 uh, nepříjemně zaskočit. Takže to už by bylo ode mě všechno. Pokud máte nějaké dotazy o telefonu nebo nějaký návrhy, jaký zařízení byste chtěli recenzovat třeba příště, napište mi to do komentářů. Já se chystám teďka na Xiaomi vysavač, což bude, myslím, hodně, hodně záživný a šťavnatý. A děkuji vám, že jste se koukli na tohle moje nedělní video. Pro další videa si dejte odběr, koukněte se na další moje recenze úžasných Xiaomi produktů, jako je třeba tehle ten Mi Band 4. A pro dnešní video, už čus.